Takže jdeme na to? To natáčíš? Já myslím, že jo, ne? Tohle se natáčí už bez toho času, ne? Takhle. Jo, jo. Tak jo, pouštím, jo? 5, 3, 2, 1, pojď. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Osm. Devět. Deset. Minuta 17. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět, šest, sedm, osm. Pojď nahoru, pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. 2:50. Pojď, pojď aspoň 4 udělat. Pojď, pojď. Raz. Dva. Tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak pojď hned dolů, pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. 4 minuty. Sedm. Osm. Devět. Deset. 3 kola. 4:30.
Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. 5 minut. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. 6 minut. Deset. 4 kola. 6:15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pojď. Pět. Šest. 7:30. Sedm. Osm. Devět. Pojď ještě jeden. Deset. 8 minut. 5 kol. Tak pojď nahoru. Pojď. Osm. 20. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9 minut. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest,
7. Osm. Pojď ještě dva. 9. 10 minut. Deset. Šest kol. To dáš úplně krásně, 9 kol dáš. Pojď aspoň 4, pojď. Je to lehký, u toho se vydejcháš, pojď. 10:30, pojď. 1, 2, 3, 4. Deset padesát. Pět. Šest. Sedm. Osm. Raz. Asi bys na to neměl šáhat. Jedenáct třicet. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. 12 minut. 7. 8. 9. Hezky. Super ty angličáky. 10. 7 kol. 12:25. Tak pojď ještě, pojď. Dvanáct 45. Raz. Dva. Tři. Čtyři. 2 minuty. Pět. Šest. 7. 8. To je ono, pojď rovnou, pojď. 1:30, pojď. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Poslední minuta. 8. 9. Pojď. 10. 40 vteřin, pojď. 30 vteřin do konce. 25. 1, 2, 20, 3, 4,
15, 5, 6, 10, 8, 5, 5, 3, 2, 1, super.